Takže ahoj a vítejte u našeho 11. dílu ze hry Game Developer Tycoon a našeho Kradom Game Studia. A my budeme tedy pokračovat. Minule nám vyšla PS4 a Xbox One. No a dnes tu bude další, jak vidíme, výstava. Už jsme v 28. a půl roce, což už je nádherný, od 8 let už naše firma prosperuje. Potom vlastně máme 53 mega, což je úplně super. Ale my jsme říkali minule, že budeme dnes zkoumat. A my budeme zkoumat několik věcí. A to bude základní fyziku, bych dal určitě vyzkoumat. A měli bychom také asi trošku proškolit naše borce, aby něco udělali nezamýšlenou. Co by tenhle borec mohl vyškolit se. Dáme mu vyzkoumat Code Gem 80, OK no. Vlastně musíme je trošku přeškolit, aby byli trochu chytřejší a zase dělali mnohem lepší hry. Tak, tohle nemůžou. Klenoty herního vývoje. No a tady ještě by náš borec mohl zase zkoumat, no a dáme ho na vyzkoumání. Her, žádné opakování, ne. Pro piráty. Něco levnější by to nebylo, dáme pravdě, nebylo by to nic levnějšího. Škoda, OK. No a takže všichni pracují. My to budeme brzo mít zase výstavu. Můžeme zatím najít zakázku, za 140 navrhněte deskovou hru, OK, já tu zakázku samozřejmě rád přijmu. No a dnes bychom měli udělat novou hru a přijmout zase nového zaměstnance, nicméně to máte na herní výstavu. No a uvidíme, kolik tentokrát naši lidí, nicméně určitě bude přes 500 800 900, nádherných 987 tisíc lidí navštívilo náš stárek a skončili jsme na nádherném 55. místě, což si myslím, že je poměrně pěkné. Tak. My teda zatím navrhujeme tu deskovou hru, no a uvidíme, co z toho teda nakonec bude. Za 2 měsíce stáhnou PlayStation 3 z trhu, OK. Tak my to donavrhneme, naučí se naší porci nové věci, no a máme tu hotovou. Vypadá to, že trh opět ustavil bez na žádného výraznějšího trendu. Vypadá to, že jste ukousli příliš velké sousto, no tak OK, nedokázali jsme to úplně, ale to si myslím, že snad nevadí, to nějak přežijeme. Já si kouknu, že si teda ještě, když vezmu znova výzkum, jestli teda něco budu moc ještě vyzkoumati, nebudu moc asi vyzkoumati teďka už nic, a můžu ještě můžu. Virtuální ekonomika, achievementy dáme právě, dám udělat achievementy. To si myslím, že je věc, která by se v těch hrách určitě, ale určitě měla hodit. Nicméně tak, abychom měli fakt trochu zkoumat, máme tam plno věcí na zkoumání, takže teď si budeme prostě zkoumat. Je naš toho prostě co nejvíce vyzkoumat. Já koukám, jestli můžu ještě něco vyzkoumat. Máme tu virtuální ekonomiku, velké hry, minihry. Wow, už asi toho nebude moc, co bych mohl, nicméně teďka už nebudu moc teda nic, to je jasný. OK, no nicméně my teda koukneme si udělat nějaké, vytvoříme pokračování a mohli bychom udělat pokračování čeho? Můžeme, tady jsou hry, které nebudou až takové velké chytáky, velké super hry, takže tady asi nic, zkusíme najít vydavatele. A to bude, můžeme udělat například strategii. Vidíte, Ubisoft má velikost hry střední, jakékoliv téma a bude to strategie. Jakékoliv téma, strategie, střední hru. Zvolíme si téma, protože bude to strategie. A když to bude strategie, tak můžeme udělat strategii například strategii. Doklad si dáme a bude to dáme si českého velkodlačí doupě a uděláme velkodlačí doupě speciál. Skutečně nevím, já to nevím, jako začalo by speciál. Střední hra pro všechny, zvolíme téma, bude to tady jenom strategie a bude to na ten JRPG. Zvolíme si herní engine, hodíme to na tohle, dále 3D grafika,
určitě že jo, 3D grafiku, jo, ale já jenom 3D grafiku, nikdy mě nějak uvidím, jak se nám to povede. Doufám, že tady PlayStation 3 vyjde oficiální podporu. Na tuto hru jsme vydali 5 her a viděli jsme na nich 70 milionů. PlayStation už není, já trhu dáme pravé. Tak, já bych tady toto trošku snížil, přece jenom to je hra na iPad, na všechny tabletofony, ale já si myslím, že by tam by měli prostě trošku ubrat, protože přece jenom aby to zase neměli nějak extrémně. Zdravím tady Ronogradový nové hře, souhlasím. Jaké jsou vaše očekávání ohledně Velkolačenou pětek? Odměřené dáme, protože nečekám, to je takové zatím nejisté, uvidíme co naše pětičlená skupina borců dokáže. To já tady prostě trošku uberu, tady prostě nemůže být tak extrémně dobré. Přece nám to jako tady nevím, jestli by těžko v té době vyšlo něco, co by se dalo urovnat nějakému například Skyrimu nebo Zaklínačovi, nějaké takové úrovně, tady prostě já uberu, ale třeba se nám ta hra podaří, nicméně zájem určitě překoná o stovku, což si myslím, že bude super. Ano, sovka je tam, dokonce 102, tady ještě teda musíme odladit ty chyby, až to nemá miliony chyb, což si myslím, že by bylo potom špatné, kdyby to mělo plno chyb. Naši borci ještě to dokončují a já hru už pomalu teda budu za chvilku dokončovat, ježiš, teďka jsem naskákalo plno bublin, zase nové chyby a my dáme hru dokončit, zájem teda skončí u stovky. Nemáme tu nic extra, máme dialogovou úroveň, máme na superové úrovni. A my tedy nový dispozici, můžeme dubbing a prostá řeč, prostou řeč těla na výzkum. První hodnocení a šíří jsou tady minulé, ale hodnocení musí být 5. Dajme parametr, to nebude hodně špatná hra, to nebude extrémně špatná hra. Nemá cenu za ní vyjadřovat. Další jednička. Tady jsou strašlivé kombinace. Do prdele, nakupovat, to bylo 4 jedničky, jak vyšité. Tohle je katastrofa, dáme parametr, tohle je katastrofa. Tato hra se nám vůbec nepovedla. Sice se jako tady pár kusů prodá, ale to je prostě katastrofa, dáme panové, tato hra se nám vůbec, ale Ubisoft hra nenaplně očekávají, a zde smlouvka bude v součtu stanovená pokuta, ale teda nějaké neuškodí, dáme panové, nicméně my nějaké peníze z toho vyděláme, ale tato hra se nám prostě extrémně, ale extrémně nepovedla, takže jako, tuhle hru budu dělat jako že jsem v životě nikdy neudělal, protože to je prostě katastrofa. To je upřímná katastrofa, budeme rádi, když prodáme milion kusů téhle hry, ale stydím se za to, protože se nám to nepovedlo. To nebylo to, co jsme potřebovali, to nebylo vůbec nic, s čím se počítal, jakože by se mělo povést, ale prostě my dáme například, dáme na pánové grafiku, můžeme už virtuálně minihry, my si dáme paní Davia Panotečka ukládání do cloudu na výzkum, zase nám něco nového teda vyskoume, až neříkají, že to nemáme, ale tato hra se nám doopravdy nepovedla. Budeme muset udělat novinku nějakou, která nám to zase trošku snad spraví, aspoň na tu střední část, dámy a pánové. Tak, já dám výzkum a kouknu, jestli tam teda mám ještě něco jako možnost, co bych ještě mohl vyskoumat. Asi vypadá to, že teďka už nebudu moc hnedka zase vyskoumat nic. Ani nové téma, teďka dáme a panové, nemůžu, to katastrofa. Ale my jsme tady toho borce ještě mu nedali minule něco na ale školení, nebo výzkum, no vlastně to je jedno, jestli mu bych dal výzkum, nebo výzkum, jestli on může, nevím, obávám se, že asi ještě ne. OK, já tedy určitě co dám, tak bude v nové školení a zase něco se proškolí, já dám na ten nedokončený kód. Musíme ho přece jenom trošku vylepšit. Já si můžu tento něco zkoumat, nemůžeme prostě nic zkoumat, je to úplně na hovno. Nicméně jako jsme pro nej 953 a skončil, naštěstí jsme tuto hru už skončili, když se nám nepovedla, když jsme jich teda prodali velký počet, ale a jestli dáme radši jenom střední stánek, tady nepočítám, že to bude něco extrémně dobrého, dáme panové, nebude nic extrémně dobrého. Nicméně nový vlastní engine, s achievementy, ještě počkáme. Ale my vytvoříme novou hru a bude to střední hra a zvolíme si téma. Téma to bude závodní, zvolíme si žánr, bude to akce a bude to prostě jenom akce a zvolíme si platformy. Takže dáme to na Xbox One jednoznačně, na PlayStation 4 jednoznačně,
No a co tu máme dát, to co bychom tam mohli hodit. No zkusíme ještě tady tu novou konzoli, kdyby náhodou mě, nebo tak uvidíme. Zvolíme si herní engine, bude to trojka. Ale my ještě musíme pojmenovat hru naši. A bude to... Bude to doma, dámy a panové, Rally 2014. Zvolíme si herní engine, bude to herní engine 3. No a dáme dále. Nejnovější naší grafiku nám můžou se naši borci pustit do naší nové hry Rally 2014. Třeba se jim už konečně ta hra povede. Tak, design, hratelnost, příběhové úkoly. Tady musíme trošku nějak rozesít to, co kdo bude mít jako úkol. Což si myslím, že tam prostě musíme trochu brát v potaz ještě jak jsou na tom s výkonem. Tady to má Gradiov, což je dobře. Tady to dáme Manuel, no tomu to dáme radši takhle a ještě Martin. Zkusíme to na ty naše poleně nejlepší borce, nicméně uvidíme, jak na to bude. Tak aby nám nemělo záležet až takové na té rychlosti, ale aby ta hra se povedla. No a doufám, že se teda povede. Máme tu novou herní výstavu, jsou na menším stánku, uvidíme, kolik nás to navštíví lidí. Myslím, že těch 500 tisíc by tam mohlo dokonce dorazit 649 tisíc, což si myslím, že není úplně špatné, na to, že máme střední stárek. A rok jsme se nedostali teda mezi tu nejlepší stovku, a což si myslím, že nevadí. Hlavně, aby jsme teď udělali dobrou hru, to je náš celý cíl. Udělat Rally 2014 hru, která bude dobrá. To je náš hlavní a primární cíl. Už máme tedy rok 29. dnešním díle už se dostaneme do našeho 30. roku, dámy a pánové, do našeho 30. roku. To si myslím, že bude úplně zajímavé. Extrémně zajímavé. Dáme pokračovat a až pokračou v našem Rally 2014. Uvidíme, jak se to našim borcům povede. Jsme v červenci, už teďka už teda v srpnu, v roce 2009, nevím, kolik na tom, že jsme začali asi nějaké v těch 80. letech. Tak asi zhruba, nebo v 70. možná. A teď se dáme a pánové dívám ven. V realitě, má nádherně nám prší, takže je nádherná hra. A ještě nádherným, ale co tam nádherně prší venku. Ale teď nebudu řešit tak nádherně prší, ale budu řešit naši hru Rally 2014. Tak nemám moc to povídat, můžeme si prohlédnout tady detaily na naší kancelář, dveře. Zde máme potom tabuli, na kterou ukazujeme, co bychom měli na hře vylepšit. Auto na pití, na jídlo, nádhernou kuchyň s mikrovlnkou, s řezem, nádhernou televizi, z 6 bobky, na které si sednou a hrajou, výstavku herních kravin, 6 borců, 5 borců, 2 volné stoly, dnes jeden doplníme. Společnost jmenuje se Rizel, vynikl nový headset s virtuální realitou, který slibuje konečně skutečné vtáhnutí do 3D světa. Nový headset se jmenuje Visualius a vypadá jako obří lyžařské brýle. Poskytuje širokouhlý pohled a téměř nepravé. První testy přivodili některým hráčům mírně závratě, ale správnou technologii mohou přinést nové úrovně zážitku. Nevím, už to teďka máme první naše holenci a nevím co všechno. Nový výzkum k dispozici, podpora viziů, takže budeme brzo ve virtuální realitě, jak se patří. Necháme ještě dodělat naší hru, zájem skončil u 205, no a my už tedy naší hru pomaličku dokončíme. No zajímá mě, jestli budeme nějaký nový rekord tu nemáme sice. Ano, máme tady dokonce dva, u 3D grafiky a u Kradinova, což je super. No a my tady jdeme na to, uvidíme, jaké budou první recenze naší nové hry. Dáme podle mě na dnešním díle se nám extrémně nedá říct. To je zase špatné, to je hodně špatné, prostě 3, dosti zlé. Jako je to trošku lepší, než to bylo... jako trošku lepší než minule, ale jako je to špatné, je to prostě špatné. To je prostě katastrofa, to je prostě absolutní katastrofa. Jako dnešní hra, kterou zase jsme udělali. Tak jako, nevím, co máme dělat. Dámy a pánové, mám teďka nápad a my asi budeme muset vytvořit nějaké pokračování. Nebo spíše zkusíme teďka obsadit novou pozici, třeba nám nějaký nový zborec jako trošku pomůže, ale takže dnešním díle určitě uděláme třetí hru. A to bude třetí hra roku 30. naší firmy, ale prostě tohle, co se teďka děje, to je prostě hodně, ale hodně špatné. Tak, my si vybereme borca. Rychlost, výzkum. Jako musíme trošku jako někoho najít, kdo je trošku na úrovni a něco taky dokáže. Výzkum.
Výzkum. Já zkusím asi vydám a pánové. To vůbec bude. Téma 400, zkusím si tady toho Orona. 22 000 měsíčně, to si myslím, že jakože půjde. No a uvidíme, jak se na to s ním bude vést. Jestli to bude lepší nebo ne. Nicméně teď už úplně si trochu klesáme. Už teď jsme sotva prodali těch 100 000 toho do 2014. Máme 45 mega, ale naše hra prostě nic moc. Že efektili bychom úspora vlastně soutěž v fordování. Vidíte, jakou cenu pro vítěz. Ano, udělejte výborně, hned se do toho pustíme, udělejte si soutěž, protože naše hra musí trošku něco ukázat, že ano. Jinak nám to prostě nepošlape tak, jak by mělo. Tak. Už aby se prostě ta hra doprodala, protože tady tuhle katastrofu já prostě nechci. Nechci ani vidět, protože když vidím, jak se nám nepovedla, tak jako běžte s tím do hajzlu. Jsem rád, že když prodáme tady 140 000 kusů tohoto shitu hnusného, kterého jsme prodali, ale prostě to je katastrofa, když prodáme takový takovou hru, která se nám vůbec nelíbí. Nicméně koukám na čas, ale dnes už asi třetí hru nestihneme, protože už by to bylo zase přes čas, který já prostě nechci. Nicméně prodali jsme 130 000 kusů s tržbami 1 472 000 korun, což je už jako jde, mohlo to být horší. Nicméně náš borec něco zase nového urobil a my koukneme, jestli teda můžeme aspoň teda něco nového zase udělat, aspoň, protože chci aspoň naší hru trošku jako nějak, no a podpora mohodů, soundtrack, prostor, dáme podporu modů, až naše hry může aspoň někdo trošku modovat. A já kouknu, co bych mohl teda dál udělat, nebo spíš co by mohli naši noví borci něco udělat, nicméně oni teďka hodně, ale hodně pracují, takže ještě nechám dopracovat. Zatím náš Gradinov udělá podporu módu, až je hotová. No a bude zase tohle proběhne výstava, mrdneme tam velký stánek, třeba se nám to povede. A po výstavě, která za chvíli bude, už bych to fakt dnešní video chtěl ukončit. Nicméně, co bychom měli udělat do příště? Do příště bychom měli se trochu zamyslet a udělat úplně novou hru, která by se měla povést. Buď zkusíme zase udělat na Xbox One, PlayStation 4 nebo na mobilní a tabletové platformy, a nebo uděláme něco ještě nějak speciálního. A to uvidíme, to uděláme v 12. díle. Nicméně my tu máme teda tu výstavu, no a uvidíme, kolik nám teda navštíví lidí, a to vlastně velké číslo, to asi extra nebude. No, 800, jo, milion dokonce, jo, milion lidí, to je milion lidí, to je neskutečné. Tento rok jsme se dostali na 61. místo. Naši výstavě ho milion lidí, jo, tak to se teda hodně divím, nevím, proč tam teda milion lidí přišlo, ale přišlo tam. Nicméně máme 200 000 fanoušků, 210 000, takže trošku nám to jako dolů šlo, ale tak jako OK, no tak jako se z toho neposeru. Jak vidíte, tak teďka asi nic nového, tady zkusím ještě nové téma, jestli můžu, nemůžu, prostě nic. Děkuji za souhlas ke kódování soutěže, měla obrovský úspěch. Vítězství si užívá Gradinov z radosti, věnuje celý 90 000 charitě, také jsme z toho hodně přiučili. No tak super, aspoň jako něco je, ano, když už tedy něco měli udělat, tak to aspoň teda zvládli, což je super. A my tady ještě našemu Ronovi dáme zahajovací kurz, to jako nic. Kurz herního, nevím. Specialista, nemůžeme teď nic, to je škoda, dámy a pánové. Nicméně, to by pro dnešní 11. díl z hry Grand Theft Auto, tak by bylo všechno, doufám, že se dnešní video líbilo, i když jsme udělali vedené hry, no tak pokud se dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si můžete určitě přidat do hru, a nebo pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit dolů do komentářů, já bych tady s vámi rozloučil, no a my se uvidíme do dalšího videa. Já uložím hru, mějte se pěkně a ahoj. To the world.